Českobratrská církev evangelická je v mnohém od té katolické odlišná, čím přesně nám představí tisková mluvčí církve Jana Vondrová. Českobratrská církev evangelická je druhou největší církví v České republice. Za základ života a víry považuje Bibli, což je takové trochu rozdílné od katolíků, že katolíci staví nejenom na Bibli, ale třeba i na různých tradicích, mají například světce, což evangelíci nemají. Jinak Českobratrská církev evangelická navazuje na tradici české reformace, na husitské hnutí nebo na jednotu bratrskou. Vznikla v roce 1918 sloučením více církví, které byly povolené v roce 1781 tolerančním patentem a v současné době má zhruba 73 000 členů sdružených do 252 sborů. Nejvyšším správním orgánem církve je šestičlenná synodní rada, která sestává ze 3 farářů a 3 laiků, což je také trochu specifické pro tu naši církev, že do jejího řízení nezasahují pouze duchovní, ale i lidé bez toho duchovního vzdělání. K farářské službě pověřujeme jak muže, tak i ženy a faráři mohou zakládat rodiny. Vlastně jsme byli jednou z prvních církví v Evropě, která začala ordinovat ženy už v roce 1953. Vedle bohoslužebného života těch farních sborů nebo církevního školství, protože máme několik evangelických škol, se věnujeme i třeba službám sociální péče, což zařizuje především diakonie Českobratrské církve evangelické. Potom máme duchovní v nemocnicích, v armádě, v nápravných zařízeních a v posledních 2 se také zaměřujeme na práci v uprchlických táborech. Jak probíhá bohoslužba, nám řekl farář Pavel Hejzlar. Můžeme zjednodušeně říct, v římskokatolické církvi je centrem bohoslužby Eucharistie. U nás je tím hlavním v bohoslužbě čtení a výklad Božího slova. Vnímá farář Hejzlar nějaké rozdíl mezi duchovními všech církví? My jako duchovní nebo představitelé jednotlivých církví se prakticky každý měsíc setkáváme ke společné poradě nebo rozhovoru, společné modlitbě. Není mezi námi žádný duch konkurence, protože tomu napomáhá jednak ta historická zkušenost, čím jsme si prošli, že skutečně jsme rádi, že jsme v situaci, kdy nikdo není k víře nucen. A ta naše služba veřejnosti, různé, řekněme, sociální programy se mohou navzájem doplňovat. Jaký je podle Jany Vondrové nejzajímavější kostel jejich církve v Praze? Takovým poměrně známým kostelem je kostel Martin ve Zdi v Martinské ulici, jednak protože je v centru, jednak protože má nějakou historii. Konají se tam často výstavy nebo různé akce i po večerech. Vlastně ten kostel žije i mimo ty bohoslužby. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Jana Jechová.